Ahoj lidi, tady Tarja, vítejte u dalšího videa. Dneska jsem na Tarja Campu, první turnus zátiší a máme tu dalších 5 otázek na děcka, který tu jsou. Vyspovídal jsem všech 57 dětí a tady to máte, je to sestřih nejlepších odpovědí od dětí. Pokud se vám tohle video bude líbit, tak mu dejte like a jdeme na to. Oh, jaký byl tvůj nejhorší úraz nejen z parkouru? Když jsem si zlomila ruku. Když jsme skákali s bráchou v Praze na Vltavský, tak já jsem se dosadil nohu na tu hranu. Jsem skákal fronta, jsem se nezabal a spadl jsem. Krvácelo ti to? No, jakoby takhle, no, mi to krvácelo. Asi když jsem spravil 5 backflipů a ten čistý jsem hodil na hlavu, na trampolínu. Prst jsem měl zlomený. Udřený koleno, ani žádný velký úraz nebyl. Vyrhenej dech při Webstrovi. Já a vlastně ani nevím. Když jsem poprvé skákal konga a nechal jsem špičky na plotě. Jsem spadl na záda, no, měl jsem naraženou páteř. Zlomil jsem si nohu celou. Když byl můj brácha ještě malý, tak jsem ho chtěl vozit v kočárku, mě to strašně bavilo. A když moje mamka vyndávala ten kočárek z kufru, tak ona mě neviděla a bouchla mě tím kufrem do hlavy. Jako já jsem zatím toho moc nemám, ale ve školce jsem si zlomil toho palec na ruce. Asi když jsem rozrazil skleněné dveře. Au. Otočený kloub. Asi naražená pata. Ukopnutý palec a rozseklý koleno. No, že se mi jednoho dne se vsadil s kámošem, když skočí sajda, tak já půjdu flika na zemi. A já jsem tu dobu ještě tak flika uměl tak polovině. Já jsem skočil toho flika, skočil jsem ho na kolena a pak jsem nemohl vstát. To můj nejhorší úraz, když jsem skákal z fingainera a zlomil jsem si u toho ruku. Když jsme po sobě házeli na koupališti s takovým blátem a mě to hodili pod nohu, já jsem ukouzl a zlomil jsem si ruku. Naštípla noha. Přetrhaný váze v noze. Skočil jsem na plot, ten se urval a spadl mi na nohu a rozseknul. Jaký je tvůj vysněný skok v parkouru? Backflip na zemi. Mít korka. Fulling backo. Kork. No, triple backo. Dobře. Double backo. Gainer. Já bych chtěl mít asi leal backflip. Mít backo a sajda. Jesus backo. Backo. Asi backo. Hele, naučit se backo. Asi kork. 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 Runda back 3-6. Double backo na zemi. Na rovině ještě řekni. No. Wow. Nebo tohle z výšky třeba. Tak asi sideflip, korka, na flip, jako na čistý nohy. Asi backo 720. Double backo. Back 3-6 na trávě. Kork. Double swing gainer. Backflip. Swing gainer. Rondat flick, backo 360. Double backo. Backo. Korka. Makako a sideflip. Double back. Nějaký twist. Triple front. Swing gainer. Proč jsi vybral parkour a co tě na něm fascinovalo? Mně se líbí na parkouru ten pohyb a že můžeš jít jako všude. Volnost. Jak tady můžeš běhat, ta volnost, skákat, pozíkat. Asi ta svoboda. Překonávání překážek a překonávání jakoby hlavně sebe. Volnost a tak. Že to není třeba jako fotbal, že se tam jenom honí za míčem, že to je prostě, že to má nějakou disciplínu. Ten pohyb a ta svoboda. Nejvíc? No, nevím, asi, nevím, že prostě, nevím. Nevíš, jak to říct. Sideflip. Že to je pohybový sport, ve kterém něco děláš a že přeskakuješ různý věci, zapojíš do toho gymnastiku a různě. Hele, asi flipy a akrobace. Z těch filmů, když jsem koukal třeba, tak David Bell, když skákal. Líbí se mi na něm, že ho můžeš využít v normálním životě. Jsem to viděl u tebe na video a mně se to líbilo, jsem si chtěla naučit hlavně ty salty a tak dále, aby se mohl předvádět přes klukom a tak dále. Ten volný pohyb. Když jsem se kouknul tvoje první video, mně se začalo líbit, jak tam prostě skáčeš a prostě já jsem šel hned ven a začal jsem nějak prostě trénovat. Ta volnost a různý ty flipy a... Flipy, se mi líbí. Můžeš běhat, aniž bys musel chodit po chodníku, prostě po střechách skákat. Že skáče, jakože můžeš skákat po střechách. No, líbilo se mi ty salta, nějaký přes ty lavičky. Je to takový, že je to cool prostě. No, líbí se mi na tom ty salta. Že to je pohyb a je to hodně nebezpečný. A proto jsi to začal dělat, protože to je nebezpečný? Můžu rád adrenalin takhle. Jasně. Mě na tom fascinovalo to, že skáču z hodně velkých výšek a protože se výšeky nebojím, tak jsem to chtěla zkusit taky. Tak na to bacha, ale, protože když skočíš z velký výšky, tak si můžeš zlomit nohy.
Líbily se mi triky a tak. No, viděl jsem to od spolužáka ve škole. Mně prostě se líbilo, jak, že se dokážu přeskočit nějakou překážku rychleji, než to přelejzat a takovýhle. Chtěl jsem se něco přiučit a nechtěl jsem doma sedět jenom u počítače. Tvoje videa. A proto jsi začal skákat? Třeba mě baví být na nějakých garážích a skákat prece z garáže na jednu garáž. Fakt? Jo. Uhu. Co o mě víš? A neříkej, že jsem parkourista nebo youtuber. Že jsi super, prostě. A tak. Že je Ukrajinec. Že je z Ukrajiny. Že je kaká s otevřenýma dverama. Nejlepší parkourista na světě. Káva s mlíkem. Ninja. Když se řekne tady, tak mě napadne horse challenge. Veko. Parkour mýma očima. Jsi dobrý parkourista. Čas trošku magor. Že jsi vandal. To říkají lidi. Že chodí stáně, že máš Audinu, že ti je 25 let a že jsi v urbance. Že ti je 25 nebo 26. Že ti je 25. Jsi 6 let se stáňou. Jsi z Ukrajiny, jsi kluk. Jsi silnej, mám pocit. A umíš parkour. Narodil jsi z Ukrajině. Je ti ty 25 let. Máš velké svaly. No. A prostě skáčeš fakt dobře. Že máš Audinu. Co? Že jsi narodil 22.11.1992. Dobře ty. Že ti je 25, že byl tvůj vysněný sen si koupit tady to auto. Že jsi se Stáňou a Stáňa tě vždycky natáčí při horse challengech a videích. Že umíš bavit lidi. Že máš rád brambory na všechny způsoby. Tak to je originální. Až na ty syrový. Fuj, ty nechutné. Ježiš, zase ty děti! Zažil jsi někdy nějaký konflikt s civilistou při parkouru? Šla na mě jedna paní s klackem. Pak. Jo, já jsem tam skákala přes zábradlí a tam potom paní jako na mě koukala celou dobu. Prostě úplně řekla, co tam skáčeš? Potom vzala nějaký klacek ze strany a začala za mnou běhat a já, cože, kam mám jít? Že jsme s kamarádem skákali přes zábradlí a jedna bába z okna volá, že si pro nás dojde a my si říkáme to tak. A za chvíli vidíme ve dveřích s koštětem. Že se mě bába prostě křičela z okna. Skočil Kong do prece a já jsem se šmikl a já jsem na toho týpka spadl. Na, počkej, jak to, že na týpka? Já jsem urobil Konga do prece a mě se šmikla noha a já jsem na něho spadl. A kde se tam objevil? On tam běhal prostě. Když jsem jednou byl u toho, u paneláku, jsem skákal prostě, tak tam nějaká babička na mě vylítla z koště tam v ruce a šla po mě až do obchodu. No ten, když jsme s kamarádem našli nějaký malej spot a nějaká bába na mě začala řvát. Když jsem skákal na railech a tam byla babka z holí a řekla, ať slezu, tak jsem slez a ona mě to holí praštila přes zadek. Ty krása. Já jsem zatím žádný neměla. Zatím nic. Jo, s jedním pánem jsme seděli na takový zítce a najednou nám začalo říkat, že tu zítku rozbíjíme, když na ní sedíme. A říkal, že zavolá do školy, že to budeme řešit se ředitelkou. Takže celkem sranda. Když jsem byla s kamošem na garáže, tak mě potom vyhnal z baráku. Skoro podobný jako tobě. Jo, ona na nás paní, to se mi stalo nedávno, že jsme lezli, prostě jsme se jenom zavěsili na plot a paní nás zavolala zásahovku a dostala pokutu 50 tisíc. A jak přišla, jak zjistila číslo na zásahovku? Já nevím, ona napsala prostě 156. To je městská policie. No a ona řekla, že tam ničíme, že jsme nějak, že prostě nějak znemožňujeme a tak dále, že ji rušíme a tak dále. Ty král. My jsme skákali jakože ze stromu a tam byla nějaká paní. Ona nás vyhnala z toho stromu, že tam zavolala policajty a za týden ten strom pokáceli. Skákali jsme u tyčích, pak tam přišla nějaká bába, seřvala nás, že to je sprostiárna. Pak vyhrožovala nás, že přijdou policajti, tak jsme zdrhli a pak my jsme šli ráno do školy a byli tam policajti. Jedna žena, my jsme skákali ze zítky na zítku a nás tam došla, že máme slít dolů. Pak jsme začala fotit, že jsme nechtěli jít a my jsme ještě začali pozovat. Ne, ale viděla jsem video, kdy se ti to stalo. My jsme s klukama šli na střechu, jakože nějaká stará, opuštěná taková
fajda, takže jsme na to vylezli a skakali jsme z toho parakatouhle. Tam šla paní s taškou a ona na nás křičí. Kluci, slezte okamžitě dolů, nebo si něco uděláte. No a my jsme něco řekli, takže ona začala vytahovat telefon a všichni kluci zdrhli. A já jsem tam zůstal a říkal, a něco jsem jí řekl. Potom jsem taky slez dolů, tak jsme si něco řekli a ona vzala ten telefon a říká, tady kluci skáčou, přijďte sem na skranu. A šla pryč. Takže to byl fake. Ona nevolala, ne, dělala. Nevolala. Jo, a jsme na konci. Já doufám, že se vám tohle videjko líbilo. Pokud ano, tak zase lajkujte o 106 a dejte 5081 like za jednu minutu. Budete skvělí. Chci vám říct, pište do komentáře, jaká odpověď od dětí se vám líbila top nejvíc, která je prostě srandovní nebo úplně vtipná nějakým způsobem. Pište dolů. Pozdravujte mámu, já se s váma loučím a uvidíme se společně u dalších mých videí. Peace, čus!